Tak. A těhle pět hráčů nám společně rozehrajou příběh nějakého hrdiny. Ten hrdina bohužel neměl úplně šťastný život, protože leží na marách. A já rovnou možná poprosím někoho z hráčů, aby se ujal téhle role. Asi to budeš ty, když tě vidím. Bohužel jasné. Takže poprosím jednoho hráče, aby zaujal místo v leže. A od vás budu potřebovat nějaké zajímavé povolání, které tenhle ten náš neboštík vykonával, než tragicky skonal. Možná byl herec, pane na pane. Takže potřebuji nějaké zajímavé povolání, které by mohl tenhle ten člověk, který tam leží, dělat. Opravář židlí je super. Nějaká konkurence. Řezník. Řezník je hodně hezké povolání. U řezničení je spousta příležitostí. Lovec perel, řezník. Oprava židlí. Kominík. Dáme si lovce perel. Tam vidím jako potenciál pro hodně zajímavý příběh v různém prostředí. Takže náš neboštík lovec perel. Začínáme scénu tak, jak ji vidíte. Já si není lehce setmím, aby jsme měli tu správnou atmosféru. A vy nám to pojďte odpočítat. Pohřeb za 5, 4, 3, 2, 1. Jak s váma popíjel vždycky v hospodě.
Zdravo, ty vole! Prášku, ty vole, dej mi ještě pivečko! Zdravo, ty vole, nemáš za zaplacení, no tak jo, ale naposledy, jo. No. Zaplatí Pepa! Pepa zaplatí! Pepa zaplatí! To, co vylovíš toho moře, ta morská pana? Ta! A který půlky je pana? Z tý horní nebo z tý spodní? Já ještě nevím! No, tak se zlepšoval, ale furt chlastal na sekeru, no. Vydal ty zelený čaj a takové věci, no. Ale dluží 18 litrů, bez úroku teda. Čaje jsou velmi dráhé. To já pije. Já pije, to tady nikdy pije. Já nemám byla pejna do lako. Když u nás ve svazánku říkali, Frato, nepotápej se tak hluboko. Zdenku. Ale jemu říkali občas i Franto. Jemu říkali Franto. Franta. To tak holkám říkali jiný jména, protože... A tak však jsem mohl potápět hluboko, ale se správnou lahví. Ne z toho, co dostal. Segra! Tady jsem ti přinesla ty lahvičky. Ty jsi skvělý, děkuju. Čekej. Dobře s tou, Michala! Já si to vezmu sebou! To je na dospodu! Jo, já si dám dole! No dobře, ale jako když to vychlastáš, tak potom budeš mít prázdný a potom se nafoukneš. No prosím tě, ty tomu prdele srozumíš! A nemluv mi tu zprostě! Já jsem nemluvila zprostě! To jsem byl já, nejlíbí se mi to! Ještě dvě. Tamta tady pá nějak speciálně, tábleta. Ale bacha na ní, ta je hodně... Bude se žít tam vůbec? To je velká voltáž. Je. To je, abys chytil tu největší perlu. Já vím, že se tady moc nehodí, ale furt mi dluží těch 18 litrů. To zaplatí, ty vole. Tak já jsem slyšela, že slečna Pepa si něco vytancovala. Ne. Jak kdy jsem spoznala Dana, tak jsem tancovala a ubíče dobré hry. Každý robí meč, dáme rád. Ale potom jsem přestala s tancem a nemám peníze. Já se to nějak neorientuju, ale... Tady... Já to můžem odpracovat, hej. Máte pár, já můžem zadat. Nemůžu řešit tady na nafouklým prantům, tady ty věci. Protože úplně že prasknou na mizerii, ale jde to úplně zí. Přece jenom je to pohřeb, že jo? Tak ať se složí ten váš svaz, nebo čo to bylo? Ale to nepatří... To byla jeho soukromá akce, že se potapí z láhví, kterou neměla mít na zádech. A vy jste z vás těch freediverů, hej? Cože? Těch volných potapečů. No, to jsme, to je pravda. Tak každý dá 500 euro a bude to dobré. No to nebyla svazová akce, to, co on dělá. Čus, Robo! Čus! Franto, Zdeňku! Jedu na Berounku! Říkal mi vedoucí, že se chceš potápět z lahví. Chci! Na Berounce! To ti nemůžeme dovolit, Franto. Ne, Robo, to mi nemůžete udělat. Ne, Franto, jestli se půjdeš potápět z lahví od Segry, tak si ve svazu skončil. Víš, že z lahví neumíš plavat? Ale umím klesnout ke dnu. No právě! Ale potřeba, aby si vystoupil. Robo, tak já teda nebudu. Dobře děláš, Franto. Hlavně mě nevylučujte ze svazu. Svaz je můj život. Nesmíš se potapět z lahví, Franto. Víš, že to je naše pravidlo. Vzpomínám si, je to v našem motu.
Hlavně žádné lahve! Pamatuješ na Urhu? Potopil se záhvěr, skončil? Na hřbitově! Už jsme ho v životě neviděli! Dokonce ho nemohli naspat do rakve, protože mu ta lahve nešla sundat! On byl do té řece hodně dlouho! Byl, ona mu tam zarostla! Tak mi nebyla tak velká rakve, tak byl na koupeli! To mám normální velikost, ale já mám prostě hrozně napouklej. Tak já nevím, kdyby se nám píchli aspoň trochu. To bych nedělal, ale vy nevíme, co jako, to by flus, ne? No, to je pravda. No, tu tvoji lahvičku. Já mi nemyslím, že jsi žral celou lahvičku, jenom obsah. Jasně. No, tak. Taká prírost. Celý mu dva. Taky tak vypadal. Nepotvrdil, že máš z vás něco po Ludovi, že by to Ludo zacvakal, kedy posmrtil. Ludu jsme taky vyloučili. O tom extempore, co udělal solární. Já věrně s Dema hovorím, že opravdu nechci být vyloučený. Já jsem musela tančit celý večer. Vedla miláčik. Není zač, Pepo. Tak je smutný. Oni tě ani nevyloučí. Já se bojím, že jo, Berličko. Já potřebuji Pepičku na ten prstinok. Já vím, miláčik. Já se ti pro ní potopím, až s tou lahví. Prosím. Ono to je ve dvou metrech, ty Beronce. Oni tě nevyloučí. Perličko, já dělám, co budeš chtít. Potom sám pro perličky. A budeš mít prstínek, jaký si zasloužíš. Děkuji. Děkuji. Velmi pěkně, miláčku. Jsi také babetko. Nemůžu dočkat, jako to tady bolí. Já ještě tady chvilku budu. Perličko, co jsi nahoru? Víš co, miláček, já půjdu rovnou, já ti ji přinesu. Tak utíkaj. Jdu! No jít, na teď už moc nevystojíme. Aspoň, že umřel při tom, co měl rád. Perličko.